Ahoj ve spolek, zdravím a vítám u dalšího replaye ze série Spojenec. Tentokrát za replay děkuji hráči Roger.cz, nebo Roger.cz, nevím, jestli se to čte česky nebo anglicky, radši řeknu oba dvě možnosti. No a tady si najíždí do té klasické přestřelovací pozice, protože je v 3-5-7 matchmakingu, dělá topu, což je docela krásná vzácnost a jde toho krásně užívat. Jel nahoru na ten kopeček tady tou méně bezpečnou, ale trošku rychlejší cestou. A to, co se tady bude dít, je takovýto klasický přestřelování, výměny střela za střelu, nevím, jestli kouká na mapu, nebo jestli opravdu to byla náhoda, podle mě spíš kouká na mapu, společně tady pohodovali na tom Panterovi, chudákovi, tak vypli jednu osmičku, teď se tady troufá na nějakou střelbu na prostředek, i když tam někde v pozadí můžou být nějaký ještě nespotnutý TDčka, ale prošlo mu to. No, je to taková ta klasická handrkovaná, jak už to tady většinou na Elhalufu bývá. Je pěkný, že si drží přehled o situaci, kouká na mapu, zkouší vykoukávat všude možně, nestojí někde. Snaží se tady brát ty tanky do nějaký křížový palby. Nicméně, když si teď maličko zvětšíme tu minimapu, tak uvidíme, že ty naši jsou, ty spojenci jsou jednak v kepu, jednak na bázi stále ještě. A ten nepřátelský tým je tady až na Artinu a SUčko a toho jednoho skauta v podstatě naprosto kompletní. Takže je to tady boj proti přesile. Tady si troufá, použije svůj pancíř. Ona přeci jenom ta... ten středáček jeho na tu věž něco maličko uhraje, obzvlášť proti šestkám. Tak, a teďko si to pauzneme. Teď si tady zhodnotíme situaci. Je tady teď v podstatě sám. Skautík se prodral někudy oklikou, vpadnul tam dozad, buď tady tomu nepřátelskému týmu odsaď, TDčku, nebo si jde pro Artinku. Tihle pánové stále ještě nepostřehli, že bitva se odehrává někde jinde. O tomhle pánovi ještě bude řeč a tady ty dva spojenci jsou dost daleko na to, aby do tady té situace nějakým stylem vůbec mohli zasáhnout. Nicméně, Roger sice schytal od ty 28 jednu, tomu už se nějak asi nešlo moc vyhnout, ale vytrikoval si ji, objíždí takhle krásně z levé strany, dostal pásy. A tady se objevily nějaký šipky, bohužel. A ty šipky tam nejsou jen tak pro nic za nic. Tohle by stále ještě šlo pořád uhrát. Teď by si ji treknul. Začalo jet kousek dopředu, držet jí na boku, doufat, že to LKVčko buď dingne nebo tak něco. Ale Artinka, Crusader, SP, Pan Ziki, 84, Polska. To do i takovýhle situace prostě poslal. Když má spojence blíž než nepřítele, má obrovskou šanci tomu spojenci ublížit, takže Ziki mu dzekujeme. No a bez oprav se prostě ten pás opravuje docela dost pomalu na to, aby z toho mohl jakýmkoliv způsobem vybruslit. Ona ta situace sice byla v podstatě ztracená, ale ještě mohl zakouzlit, člověk nikdy neví. No, pan Ziki v Artince na to měl jiný názor. Co se dá dělat? Ziki mu dzekujeme. Obrázky nový nemá vytvořený, nebyl na ně čas, takže buď můžete poslat nějaký starý, například ať táhnou všichni artináři do, no však vy víte. Bitva nakonec byla vítězná, Roger měl 2630 naboucháno, je tam ještě nějaký jeden mínus, ale
TDčka střílející do spojenců neřešíme, řešíme Artiny střílející do spojenců. Artyně, která střílí do spojenců, tímto takhle máváme. Ahoj Ziky, 84, vám taky mávám, mějte se moc krásně a pá pá. Tak, to byl další.